Izula se dočkala takový slávy a věhlasu a oblíbenosti, že dostala kromě x barevných verzí a střenek a výbavičky a všeho možného teďka i damaškovou verzi, na kterou se teda poměrně dlouho čekalo. Já jsem ji měl ve sledování asi půl roku, možná tři čtvrtě roku, protože rozhodně aspoň jeden kousek na focení jsme vzít museli. Je to právě třeba u takhle známýho neku neobvyklý. A vůbec neknajf z Damašku nepamatuju žádnej. Aspoň ne značkovej. Pakistánci jich určitě valej tisíce. Ale ani mezi nabídkou těch novnej množů jsem nikdy na damaškovej nek integrální zřejmě nenarazil. Ještě líbě vypadala ostřenkovaná těma hrubejma mikartovejma střenkama. Strukturu damašku budeme teprve zjišťovat, jaký byly použitý ocely, jestli je podobně jako třeba u Kershaw, jestli je jádrem 51-60, to byla fantazie. Těžko říct. A rozhodně to bude kvalita, určitě bych se nebál. Už jenom se jménem firmy SE bych se nějakýho nedorozumění, co se týče kvality ocely, nebál. Takže Izula z Damašku.